Ahoj. Zdraví vás krymy Robot Karel u dnešního příběhu. Dnes to bude o lásce, která se stala spíše posedlostí a závislostí. A ještě než začneme, budu moc rád za váš odběr, like, či komentář. Tedy pokud se vám má tvorba líbí. Taky bych rád vyjádřil své velké díky všem, kteří mě už odebírají a sledují má videa. Mám sice 43 odběratelů, ale i to je pro mě nepředstavitelné, už se nám tu tvoří pěkná skupina lidí a já z toho mám velkou radost. Takže moc vám děkuji a jdeme na to. Jednoho časného červnového dne obdržela Brenda Delgadová zdrcující e-mail. Přišel od jejího bývalého přítele doktora Ricarda, Rickyho, paní Jaguje. Brendě bylo 31 let, byla studentkou programu dentální hygieny na Sanford Brown College, neziskové instituci v Dallasu. Byla drobná, s očima barvy mandlí a hustou hřívou kaštanových vlasů, které jí spadaly na ramena. Lidé, kteří ji znali, ji popisovali jako hezkou a příjemnou, člověk, se kterým se vždycky dá mluvit, řekl jeden z přátel. Ricky mu bylo 38 let, pocházel z Kalifornie a vystudoval prestižní Stanfordovu lékařskou fakultu do Dallasu přišel v roce 2011, aby dokončil rezidenturu v oboru dermatologie na západním lékařském centru Texaské univerzity. Nyní se psal rok 2015 a on pracoval jako odborný asistent. Byl štíhlý, s krátkými černými vlasy, které si rád česal rovně nahoru. Lidé říkali, že vypadá jako David Schwimmer, herec, který hrál Rose v seriálu Přátelé. Byl tichý a přemýšlivý, s chováním u růžka, které jeden pacient popsal jako bezkonkurenční. Ricky se s Brendou seznámil v srpnu 2012 a už tři měsíce po jejich prvním rande s ním Brenda bydlela v jeho bytě. Až na jeden krátký rozchod byli nerozluční dva a půl roku. Ricky zašel tak daleko, že dal Brendě zásnubní prsten. V únoru 2015 však Ricky Brendě oznámil, že se musí posunout dál a to sám. Začal se scházet s ženami a nakonec si našel jinou přítelkyni, což byl důvod, proč se v červnu rozhodl poslat Brendě e-mail. V e-mailu jí zdvořile sdělil, že má nový vztah a že se mu daří. Nová přítelkyně se jmenovala Kendra Hatčerová. Byla to 35-letá dětská zubařka, která bydlela v Gables Park 17. Jednom z luxusních výškových bytových domů v dalaské čtvrti Uptown, která se nachází severně od centra, kde žijí tisíce movitých lidí. Vypadala jako modelka na zubní pastu, měla dokonale bílé zuby, vysoké lícní kosti, zelené oči a jemně zvlněné havraní vlasy. A byla okouzlena rykem. Během jedné z jejich prvních schůzek měla na sobě růžovou mikinu. Během léta Riky a Kendra večeřeli v Noble restauracích v Uptownu. Podnikali nákladné výlety. Na svých facebookových profilech zveřejňovali fotografie, na kterých se objímali a usmívali. Byli tak zamilovaní, že mluvili o založení svatebního fondu. Pak, 2. září, den předtím, než měla Kendra s Rykem odletět na prodloužený víkend do Cancúnu, k ní někdo přistoupil v garáži Gables parku 17 a zezadu zadu ji střelil do hlavy. Vražda vyvolala ve čtvrti Uptown vlnu šoku. Mladé ženy se zdráhaly procházet se po chodnících ve čtvrti nebo se zdržovat s přáteli u nočních barů. Kendřiny kolegyně ze Smilezone, ordinace v Irvingu, kde pracovala, se jednoho večera schromáždili před vchodem do garáží v Gables parku. V rukou drželi květiny, Svíčky a plakáty s Kendřinou fotografií a novinářům řekli, že Kendra byla milá a přívětivá, vždy s úsměvem na tváři. Nedokázali si představit, kdo by ji chtěl zabít. Protože chyběla Kendřina kabelka, detektivové dalaské policie původně spekulovali, že byla zastřelena při loupežném přepadení. Během týdne však příběh nabral téměř neuvěřitelný obrat. Detektivové se domnívali, že se Kendra stala obětí nájemné vraždy, kterou nezorganizoval nikdo jiný než Rickyho bývalá přítelkyně Brenda Delgadová. Detektivové zjistili, že Brenda od rozchodu Rickyho pronásledovala, četla jeho zprávy a e-maily a sledovala ho po Dallasu. Když si uvědomila, že se zamiloval do Kendry, naverbovala dva lidi, které sotva znala, svobodnou matku na dně a drobného dílera Marihuany, aby Kendru zabili. Možná by tak mohla mít Rickyho zase jen pro sebe, domnívala se policie. Brzy se do Texasu sjeli producenti ze všech televizních kriminálních pořadů, 48 hodin, Dateline a podobně, aby o příběhu informovali. Přijel i dopisovatel z londýnského Daily Mailu, aby udělal rozhovor. Všichni chtěli s Brendou mluvit nebo se na ní alespoň podívat. Ale nebyla nikde k nalezení. Detektivové se setkali s FBI, která nakonec zařadila Brendu na seznam deseti nejhledanějších uprchlíků, v té době byla teprve devátou ženou, které se to podařilo a nabídla odměnu 100 tisíců dolarů za informace vedoucí k jejímu zatčení. FBI také varovala každého, kdo ji spatří, aby se k ní nepřibližoval. Podle představitelů orgánů činných v trestním řízení byla Brenda nebezpečná a zoufalá, opuštěná milenka na útěku. Členové Brendiny rodiny však trvali na tom, že policie vše pochopila špatně. Říkali, že si nedokážou představit, že by Brenda vymyslela plán na spáchání jakéhokoliv zločinu, natož na vraždu. Je to krásná a velmi křesťanská osoba, řekla Brendina matka, Maria Deníku Daily Mail má ty nejlepší rodinné hodnoty a vůbec není žádlivý typ. George Milner, uznávaný dalaský advokát, kterého si rodina najala, aby Brendu zastupoval, prohlásil, že nikdy předtím neměla problémy a že v minulosti netrpěla žádnou duševní chorobou. Brenda Delgadová je milá, normální 30-letá američanka, řekl Milner. Není schopná násilí. Ani Ricky si nedokázal představit, že by Brenda měla něco společného s Kendřinou vraždou. Od rozchodu s Brendou řekl: Zůstali dobrými přáteli. Ještě tu noc, kdy byla Kendra zavražděna, napsal Ricky Brendě, aby jí dal vědět, co se stalo, a ona mu druhý den ráno odepsala a nabídla, že mu přiveze potraviny nebo cokoliv jiného, co by mohl potřebovat. Ricky řekl policii a státnímu zástupci, že je zmatený. Nezdálo se mu možné, že by se někdo tak milý a ochotný jako jeho bývalá, tak skutečně milý, mohl téměř přes noc změnit v chladnokrevného vraha. Řekneme si teď o Brendě a její rodině. V roce 1982 se Brendin otec Luis, dělník v továrně ve středním Mexiku, rozhodl, že si on a jeho rodina zaslouží lepší život. Po návštěvě Texasu a dalších států přivedl svou ženu a pět dětí do Dallasu, který označil za město příležitostí. Delgadovi si našli skromný dům v Pleasant Grove, komunitě s nižšími příjmy v jeho východní části Dallasu. Louis získal práci ve stavebnictví, Maria pracovala na americké poště a uklízela domy. Brenda byla druhým z jejich pěti dětí a jedinou dívkou. Podle jednoho z jejich bratrů, který požádal, aby nebylo použito jeho jméno, byla odhodlaná něco v životě dokázat byla výbornou studentkou, kterou měli její učitelé rádi. Po škole pracovala na částečný úvazek v květinářství a jako servírka. Když Brenda v roce 2000 maturovala na střední škole Skyline, mluvila o tom, že se zapíše na vysokou školu a jednou bude studovat medicínu. Protože si však její rodiče nemohli dovolit platit školné, žila Brenda nadále doma, navštěvovala evangelický kostel Našla si práci jako zubní asistentka a jako druhou práci přijala bělení zubů v denních lázních v Nordpark Center, oblíbeném luxusním obchodním centru v severním Dallasu. Příležitostně chodila s kamarádkami do restaurací a barů v Uptownu. Neoblékala se tak dobře jako nobl ženy z Uptownu, oblečení si kupovala ve Forever 21, ale zájem o ní měla spousta chlapů. Podle svého bratra si Brenda velmi vybírala, s kým chodí, a když už někam šla, moc nepla a nechovala se jako koketa. Jeden muž, který se s Brendou sešel na večeři, řekl, že se objevila s jedním ze svých bratrů. Na druhou schůzku si s sebou přivedla přítelkyni. Časem se Brenda skutečně odstěhovala z domu svých rodičů. Bydlela v severovýchodním Dallasu ve volné ložnici bytu kamarádky z dětství a jejího manžela. I nadále se příležitostně stýkala s lidmi v Uptownu. A připojila se k několika seznamovacím aplikacím, díky nimž se seznámila s Rickym. Byl to učenlivý mladý muž, který se rád věnoval výzkumu a byl spoluautorem vědeckých prací s názvy jako Selektivní inhibice tyrozinkinázy i matiny mesilátem při léčbě autoimunitní artritidy nebyl to velký mluvka. Brandin bratr ho popsal jako, mírně řečeno introvertního. Ricky byl v závěrečné fázi rozvodu, předtím, než se přestěhoval do Texasu na stáž, se oženil se ženou v Kalifornii a teď právě začínal chodit na rande. Byl to úlovek, pohledný a ambiciozní doktor medicíny a měl svůj podíl obdivovatelek. Ale mezi všemi ženami, které v Dallasu poznal, bylo něco, co ho na Brendě zaujalo. I on pocházel ze skromných poměrů, vyrůstal v jednom přívěsu na venkově v severní Kalifornii a oceňoval Brendinu touhu zařídit si lepší život. Na první rande Ricky vzal na koncert Jennifer Lopez. Brenda byla oslněna. A Ricky mu na ní očividně záleželo. V listopadu 2012, tři měsíce po koncertu, na kterém byli, Brenda její kamarádka z dětství oznámila, že by s manželem chtěli, aby se odstěhovala z jejich bytu. Brenda požádala Rickyho, zda by u něj mohla zůstat, a on ji okamžitě pozval, aby se nastěhovala do jeho bytu, který se nachází naproti Central Expressway v Uptownu. Brenda přivedla Rickyho k rodičům domů a představila ho jako svého přítele. Maria, její matka, uvařila večeři a Ricky se s ní a Luisem. Otcem snažil mluvit španělsky. Během několika následujících měsíců jejich vztah vzkvétal. V dubnu 2013 zveřejnila Brenda na svém profilu na Facebooku narozeninový příspěvě Rickymu, který zněl, všechno nejlepší k narozeninám nejúžasnějšímu a nejchytřejšímu muži, kterého znám. Ricky, společně jsme sdíleli tolik štěstí, si můj nejlepší přítel. Miluji tě celým svým srdcem a nedokážu si bez tebe představit život. O dva měsíce později, v červnu, se Brenda dozvěděla, že je těhotná a po rozhovoru s Rickym se rozhodla jít na potrat. Brenda své rodině o tom, co udělala, nic neřekla, ale v aplikaci poznámky na svém telefonu, kterou si detektivové později přečetli, napsala sama sobě zprávu, v níž přiznávala, jak se trápí. Slíbila si však, že jednou bude mít s Rickym děti. Brenda nebyla jen zvědavá. Zorganizovala skutečnou špionážní operaci. Měla Rickyho e-mailové a iCloudové heslo a klíč od jeho bytu. Podle všeho jejich vztah nadále vzkvétal. Na podzim roku 2013 se Brenda zapsala na školu z zubní hygieny na Sanford Brown. Během první hodiny se asi dvacítka studentů měla představit. Jeden ze studentů později řekl deníku Dallas Morning News, že všichni ostatní mluvili o sobě a svých rodinách. Brenda však mluvila hlavně o Rickym. Na začátku roku 2014 měla na ruce zásnubní prsten, který jí dal Ricky. Zdálo se, že svatba je na obzoru. Vzala Rickyho do Mexika, aby navštívil její příbuzné. Našla si víkendovou práci zubní asistentky aby mu mohla pomoci zaplatit nový dvoupokojový byt. Také zařídila, aby její matka pravidelně uklízela byt. Jednoho dne v červenci 2014 však Brenda přišla do třídy v slzách. Ricky, jak řekla spolužačce, se s ní rozešel a požádal ji, aby se odstěhovala. Co bylo příčinou rozchodu, není jasné. Možná se Ricky rozhodl, že není připraven usadit se tak brzy po rozvodu. Ať už se stalo cokoliv, Brenda to nezvládla dobře. Její prospěch se zhoršil a na několik týdnů se odhlásila z programu dentální hygieny. Zdálo se, že Ricky se mezi tím pohnul z místa. V září se přihlásil na kurz salsi v tanečním studiu. Hodiny probíhaly tak, že ženy a muži spolu tančili několik minut a pak se střídali s dalšími partnery. Jednoho večera přišel Ricky do studia a mezi studenty na druhé straně místnosti uviděl Brendu. Netušil, že o hodině ví. Tančili s různými partnery a po chvíli se k ní otočil. Jak se tak proháněli po parketu, chemie mezi nimi zřejmě opět propukla. Ricky později vypověděl, že se následně sešli, aby spolu trénovali salsu. Znovu jsme si představili jeden druhého, řekl Ricky a rozhodli jsme se že náš vztah znovu zkusíme. A tak se stalo. Brenda si pronajala jednopokojový byt nedaleko centra města za obchodním domem Target, asi kilometr od Rickyho. Tentokrát ji Ricky nepožádal, aby se k němu nastěhovala, ale platil za ní některé výdaje. Měla jeho mobilní tarif. Několik měsíců bylo všechno zase v pořádku. Vztah se vyvíjel tak dobře, že se zdálo, že manželství je opět možné. Brendin otec Luis se Rickyho zeptal na jeho úmysly vůči Brendě a podle Brendina bratra Ricky odpověděl, že má dobré úmysly. Ale čím více o tom přemýšlel, tím více začal mít o vztahu pochybnosti. Jak později Brendina matka vysvětlila, řekl, že má ve svém životě nějaké problémy, o které se musí postarat. A tak se Ricky v únoru 2015 s Brendou znovu rozešel. Ricky později vypověděl, že s Brendou zůstali platonickými přáteli. Pravidelně si psali, aby zjistili, jak se věci mají. Zhruba každý týden se s Brendou výdal, když šel běhat na Katy Trail. Tehdy jsem si myslel, že je to jen náhoda, řekl Ricky, stejně jako mu připadalo náhodné, když se objevila na jeho hodině salsy. Stejně tak si myslel, že je to čistě náhoda, když se Brenda jednoho dne objevila v restauraci Panera Bread poblíž Uptownu, právě když odcházel se ženou, se kterou začal chodit, zdravotní sestrou Milande. Není nijak neobvyklé, že si milenci se zlomeným srdcem nechávají alespoň na chvíli na očích lidi, kteří jim zlomili srdce. Kdo z nás si někdy neskontroloval facebookový profil svého bývalého nebo nejel v noci kolem jeho domu, aby se podíval, jestli na příjezdové cestě neparkuje neznámé auto. A kdo se nepokusil vypátrat podrobnosti o novém partnerovi bývalého milence, jen aby ukojil zvědavost. Ale Brenda nebyla jen zvědavá. Založila skutečnou špionážní operaci. Měla Rickyho hesla a klíč od jeho bytu, jak jsem zmínil, památky na jejich společný život. Stáhla si také aplikaci, která jí umožňovala sledovat polohu jeho mobilu toho jara Brenda pořídila snímky obrazovky Rickyho textových zpráv s novou přítelkyní a pořídila snímek obrazovky rezervace letenek, které udělal pro dvojici na návštěvu Denveru k jeho narozeninám. Brenda byla opatrná. Neřekla Ricky mu nic, co by ho upozornilo na její digitální pátrání. Neudělala ani nic, co by přítelkyni rozrušilo, například jí nenechávala výhružné anonymní hlasové zprávy. Je možné, že Brenda zůstala pasivním pozorovatelem, protože z přečteného Rickyho e-mailu vycítila, že tento vztah nebude mít dlouhého trvání. Je možné, že věřila, že jí Ricky v hloubi duše stále miluje, že jediné, co musí udělat, je zůstat trpělivá, vyčkávat a čekat, až se vrátí. A kdo ví? To všechno se klidně mohlo stát. Ale v květnu 2015 přišla Kendra pocházela přímo ze střední Ameriky, narodila se a vyrostla v malém ilinojském městečku Pleasant Plains. Její matka Bonnie vlastnila obchod s dekama a takovými věcmi. Kendra byla kapitánkou středoškolského družstva rostleskávaček a dívčího volejbalového týmu. Jezdila na misijní cesty do zahraničí, kde pomáhala stavět kostely a vedla biblické hodiny pro děti z nízkopříjmových rodin. Navštěvovala depo v univerzitě v Indii, kde vystudovala španělštinu a biochemii, a po maturitě se zapsala na University of Kentucky College of Dentistry. Jarní prázdniny trávila Kendra prací pro organizaci Habitat for Humanity. O jedněch Vánocích odcestovala do Ekvádoru, kde zdarma prováděla zubní zákroky pro děti. Byla to ta nejštědřejší a nejobětavější kamarádka, řekla její spolužačka ze zubní školy Temi Pantanová mohli jste jí zavolat ve tři ráno a ona vám bez váhání odpověděla. Její smích byl nakažlivý, vysoký a plný radosti. Kendra si vzala svého přítele z vysoké školy, ale nevydrželo jí to. V roce 2010 se v naději na nový začátek přestěhovala do Dallasu, nastoupila do práce ve společnosti Smilezone a pronajala si byt v Gables Park 17, kde se nachází nekonečný bazén se slanou vodou, fitness studio, gurmánská kavárna a salonek. Helen Velasquezová, její instruktorka jogy v Bikram Yoga, na McKinney Avenue, říkala, že když muži Kendru viděli, dělali dvojí záběry. Žádný z mužů, které potkala, však Kendru nezaujal tak jako ryky. Přečetla si jeho profil na Tinderu. Žiji svůj dětský sen jako lékař, napsal. Velmi šťastný a na skvělém místě v životě. Rád běhám, objevuj pro mě nová místa a otevírám dveře auta pro svou partnerku. Přejela prstem doprava. Dne 24. května se sešli na večeři v Kozi Kitchen v srdci Uptownu. Věci se vyvíjely docela rychle, přiznal Ricky. Naše hodnoty se shodovaly. Naše zájmy se od začátku shodovaly. Když Ricky v červnu poslal Brandě e-mail, v němž oznámil, že má novou přítelkyni, Kendřino jméno nezmínil. Brenda se na ni také na nic neptala. Místo toho se prostě prezentovala, že chce zůstat kamarádkou, řekl Ricky. V červenci, když Ricky potřeboval opravit auto, Brenda mu zařídila, aby ho odvezl do autoservisu, který vlastní jeden z jejich přátel. Vyzvedla Ricky ho v dílně, odvezla ho do práce a později ho odvezla zpět. Byla naprosto příjemná. O jejich rozchodu s Rikim nemluvila. Řekla, že jí nevadí, že mu pomáhá. Kdyby ji někdy potřeboval, řekla jasně, že mu ráda pomůže. Sama ve svém bytě za obchodem Target se však Brenda začínala hroutit. Ricky mu zasvětila téměř tři roky svého života. Žila s ním. Nosila jeho zásnubní prsten. Psala na Facebook vzkazy o své lásce k němu. Otěhotněla s ním a šla na potrat. A teď ji nahradila americká kráska z městečka Pleasant Plains, někdo, kým Brenda nikdy nemohla být. Protože Kendra měla na Facebooku veřejný účet, Brenda si mohla přečíst všechny její příspěvky. Na Facebooku se dozvěděla, že Ricky odjel s Kendrou do Kalifornie a do letoviska u Austinu. Kromě jejich návštěvy Mexika, kde se setkali s jejími příbuznými, Ricky nikdy nevzal Brendu na žádný pěkný výlet. Udělala snímek obrazovky s fotkou Kendry a pořídila další snímek obrazovky, na němž Ricky a Kendra šťastně pozují před panoramatem Dallasu. Jednou večer šla na večeři s Robertem Menendezem, prodejcem aut, který o ní jevil romantický zájem. Během večeře se bavila o svém bývalém příteli a jeho nové přítelkyni. Poté řekla, že chce navštívit kamarádku a nechala Roberta odvést do Gables Parku pak se rozloučila. Zaparkovali před budovou. Jestli si Roberto myslel, že tohle bude jeho šance Brendu políbit, šredně se mýlil. Brenda, jak později vzpomínal, celou dobu koukala přes přední sklo a marně někoho hledala. Milton Martinez, který s Brendou chodil na střední školu, ji také vzal na večeři. Opět mluvila hlavně o Rickym a Kendře. V jednu chvíli se z ničeho nic Miltona zeptala, Jestli nezná někoho, kdo by mohl někomu ublížit. Milton byl ohromen. Ať už si myslíš cokoliv, nech toho, řekl. Brenda se řítila po spirále dolů, její žárlivost překypovala v něco ještě obsesivnějšího, něco nebezpečného. Když se sešla se svým bratrancem Mosesem Martinezem na skleničku, přinesla si sebou kovovou baseballovou pálku. Řekla mu, že mu buď koupí auto, nebo bude platit alimenty, pokud bude bratranec Kendře pálkou vyhrožovat, podle Brandy jen proto, aby ji vystrašil. Moses ji odmítl, protože si myslel, že je jen opilá. Brenda se pak obrátila na kamarádku Jennifer Escobarovou, z níž se seznámila, když obě pracovali v obchodním centru North Park. Brenda věděla, že Jennifer prožívá se svým přítelem těžké časy vyjádřila hluboké znepokojení nad Jenniferinými problémy a pozvala Jennifer, aby se k ní nastěhovala. Začátkem srpna se Jennifer skutečně nastěhovala, ale sotva si vybalila, začala Brenda mluvit o Rickym a Kendře. Mluvila o tomto páru tolik času, že si Jennifer začala vymýšlet výmluvy, aby po práci nemusela do bytu. Byla tím úplně posedlá, vypověděla později Jennifer. Brenda Jennifer nabídla, že jí koupí drogy nebo dokonce auto, pokud jí pomůže pomstít se Rikymu a Kendře. Řekla, že chce použít baseballovou pálku, aby Riky upadl do kómatu. Kendru chtěla zabít tak, že ji chytí ze zadu a bodne ji do hrudi i jehlou naplněnou drogou. Nebo ji ubít k smrti. Vyděšená Jennifer se v polovině srpna odstěhovala z Brandy na bytu. Brenda se okamžitě obrátila na jednu z Jenniferiných kamarádek, 23-letou svobodnou matku Kristal Cortesovou, která několikrát přišla do bytu za Jennifer a nechala svého šestiletého syna plavat v bazénu komplexu. Kristal, která žila se synem u své babičky v nízkopříjmové oblasti jižního Dallasu, se potýkala s finančními problémy. Vydělávala 11 dolarů na hodinu, když pracovala jako recepční a asistentka v zubní ordinaci. Když jsem s Kristal vedla rozhovor, řekla, že Brendu obdivuje. Zdálo se, že Brenda má svůj život srovnaný. Dobře se oblékala a používala make-up Mac. -make. Jezdila ojetým Lexusem, který byl v dobrém stavu a měla dvě kožené pohovky a dvě velké televize. Vypadala, že by mohla být milá kamarádka, řekla Kristal. Brenda začala Kristal kupovat večeře v restauracích. Krystal poslouchala, jak Brenda vypráví o svém vztahu s Rickym a pak o Rickyho vztahu s Kendrou. Říkala, že Kendra byla důvodem, proč se jí Ricky přestal věnovat a nestaral se o ní, vzpomínala Krystal. Řekla, chystám se Kendru odstranit. Už se s ní nemůžu vyrovnávat. To je pravda. Brenda nabídla Krystal 500 dolarů, aby jí pomohla vraždu provést. Krystal, která nikdy předtím nebyla zatčena, řekla, že to udělá. Otázka, proč se někdo později zeptal Kristal, by přijala tak mizernou částku za pomoc Brendě, kterou znala jen pár týdnů při provedení vraždy ženy, kterou nikdy neviděla. Podívala se nechápavým pohledem. Byla jsem na Mizině, řekla, a měla jsem syna, kterého jsem musela živit. Brenda řekla, že Kristoferovi zaplatí kombinací drog a hotovosti pokud se přidá k jejímu týmu nájemných vrahů. Nabídku rychle přijal. Několik dní Brenda a Kristal sledovali Kendru po Dallasu, přičemž jeden z nich ji sledoval dalekohledem s nočním viděním, který Brenda koupila. Rozhodli se, že nejlepší způsob, jak Kendru zabít, je zastřelit ji. Ale protože ani jedna z nich neměla zkušenosti se zbraněmi, Brenda navrhla, aby si našli nájemného vraha. Zeptala se mě, jestli neznám někoho, kdo by to mohl udělat, protože pocházím ze špatné čtvrti, řekla Kristál. Jezdili po Kristalině okolí a ptali se různých mužů, které viděli, jestli by byli ochotní někoho zastřelit za peníze. V jednu chvíli se zastavili u domu Kristaliny matky. Náhodou tam byl bývalý soused. Byl s přítelem jménem Christopher Láv, který s sebou přivedl své děti. Aby mohli skákat na trampolíně na dvoře. Christopher, který si přivydělával prodejem marihuany, byl 31letý, vysoký a Svalnatý, tělo měl poseté tetováním. Jedno z tetování na jeho zádech znělo Van Meen Army nad obrázkem AK47 obklopeného dírami po kulkách. Měl záznam v trestním rejstříku, který sahal až do jeho mladistvých let. Byl odsouzen za napadení s přitěžujícími okolnostmi, loupež s přitěžujícími okolnostmi a vloupání do obydlí, a řekl kamarádovi, že chce založit prostituční geng. Potřeboval jen nějaké peníze na rozjezd. Brenda a Kristal sledovali Kristofera do jeho bytu, kde si povídali na balkoně. Aby na Kristofera zapůsobila, vymyslela si Brenda historku o tom, že má kontakty na drogový kartel, a řekla: že Kristoferovi zaplatí kombinací drog a hotovosti, údajně v celkové hodnotě 3000 dolarů, pokud se připojí k jejímu týmu nájemných vrahů. Christopher nabídku rychle přijal. Když se ho Brenda zeptala, jestli má zbraň, předtím šla z Kristal do Academy Sport skoupit pistoli, ale na poslední chvíli z toho vycouvali v domění, že nákup bude příliš snadné vystopovat, předložil pistoli Smith hentveson Christopher si vzal zbraň, kterou si koupil v obchodě. Brenda a Kristal se snažili být nápomocné, a tak Christopherovi koupili rukavice, aby na sobě nezanechával otisky prstů. Kristal také hledala na internetu někoho, kdo by jí prodal tlumič k pistoli. Christopher jim řekl, aby si nedělali starosti. Věděl, co dělá. O všechno se postará, řekl. Koncem srpna Ricky a Kendra navštívili San Francisco, to léto to byla jejich třetí cesta do Kalifornie, a na Facebooku zveřejnili své fotografie, jak jezdí na tandemovém kole a motokáře. Na září si naplánovali další výlety, do Cancúnu na víkend svátku práce a do Kendři na rodného města Pleasant Plains, aby se Ricky mohl setkat s její rodinou a zúčastnit se tamního podzimního festivalu. Po pouhých třech měsících společného života už Ricky a Kendra mluvili o svatbě. Ellen Velasquezová, Kendřina instruktorka jógy, mi řekla, že Kendra je z jejich vztahu nadšená. Přicházela na hodiny jógy a celou dobu se usmívala, dokonce i když dělala trojúhelník, což je obzvlášť těžká pozice. Mezitím 26. srpna Brenda ukončila studium na Sanford Brown se svými spolužáky pozovala na usměvavých selfie. Na slavnostní promoci přišla její rodina, předala jí květiny a vzala ji na večeři. Brandin bratr řekl, že vypadala naprosto šťastně. Dívala se do budoucnosti, řekl. Po pouhých třech měsících společného života už Ricky a Kendra mluvili o svatbě, jak už víme. Kendra byla z jejich vztahu nadšená. Brenda byla s Rickym stále v kontaktu poslal jí textovou zprávu, ve které jí popřál hodně štěstí u závěrečných zkoušek. Ale také jí dal vědět, že od 31. srpna ji odpojuje od svého mobilního tarifu. Dostal nabídku pracovat v lékařské praxi u Sakramenta a v říjnu se tam bude stěhovat. Zeptal se Brandy, jestli nezná někoho, kdo by byl ochotný koupit část nábytku z jeho bytu pro Brendu musela být tato zpráva jako rána do břicha. Uvědomila si, že bude z Rickyho života zcela vyloučena. Chystal se začít nový život 1700 kilometrů daleko a Kendra nepochybně bude s ním. Brenda se rozhodla, že vraždu provede 2. září, den před tím, než měli Kendra a Ricky odletět do Cancúnu. Půjčila si stříbrné BMW od kamarádky, aby ho řídila Krystal. Toho rána se však objevil problém s plynovým pedálem BMW. Brenda a Krystal vzali auto do autoservisu, který vlastnil Brendin přítel Jose Ortiz, a ten souhlasil, že jim půjčí svůj černý Jeep Cherokee, zatímco bude pracovat na BMW. Krystal odvezla Brendu do veřejné knihovny, kde si Brenda domluvila schůzku se spolužačkou a studium na nadcházející státní certifikační zkoušku z dentální hygieny zdánlivě dokonalé alibi. Krystal pak vyzvedla Kristofera. Zaparkovali naproti Smilezone, kde už Kendra pracovala a opravovala dětem zuby. Většinu dne se dívali na Kendřino auto, bílou Toyotu Camry. Kolem půl třetí Krystal náhle zařadila rychlost a řekla Kristoferovi, že potřebuje vyzvednout syna ze školy. Odvezla Kristofera do jeho bytu, ve škole se zařadila do fronty aut, vyzvedla syna, koupila mu jídlo, vysadila ho u babičky, vrátila se do Kristoferova bytu, aby ho vyzvedla a odjela zpátky do Smilezone. Kendra tam stále byla. Ten večer skončila v práci dřív a odjela, následována Kristal a Kristoferem. Ztratili ji v zácpě, jela oklikou do bytu kamarádky, aby si půjčila vodotěsný fotoaparát, který chtěla použít při šnorchlování v Cancúnu, a tak jeli do garáží Gables Parku 17 kde na ní čekali. O několik minut později Kendra dorazila. Christopher, který se krčil na zadním sedadle, vystoupil z džípu hned poté, co Kendra projela kolem nich garáží. Šel k místu, kde zaparkovala, a právě když vystoupila z auta, zvedl pistoli a střelil ji do hlavy. Další obyvatel, který byl v garáži, slyšel Kendru křičet, spíš jako zvíře, ne jako člověka, řekl. Christopher popadl Kendřinu kabelku a fotoaparát a spěchal zpátky k džípu. Christopher zapištěl a projel kolem Kendry, která ležela obličejem na zemi garáže. V době, kdy k vraždě došlo, byla Brenda v restauraci Chili's, kde popíjela s Josem. Jeden z jejich spolužáků ji svezl z knihovny do restaurace. Po deváté hodině se s Josem vrátila k němu domů. Zavolala Krystal, aby potvrdila, že úkol byl splněn a požádala ji, aby zajela k Josému, aby mohli vyměnit Jeep za BMW. Vteřinu po příjezdu Krystal vzala Brenda z Jeepu Kendřinu kabelku a přehodila si ji přes rameno. Brenda musela být nadšená, vypadalo to, že její plán vyšel bez problémů. Když policie ten večer vyslýchala Rickyho, řekl, že netuší, kdo by mohl chtít Kendru zabít. Rozhodně se o Brendě nezmínil jako o možné podezřelé. Když jí napsal o ztrátě přítelkyně, byla tak starostlivá, tak smutná, tak ochotná udělat cokoliv, aby mu pomohla v době jeho smutku. Eric Barnes, zkušený detektiv v dalaské policie z oddělení vražd, který měl vyšetřování vraždy na starosti, měl jedinou stopu zrnitý záznam z bezpečnostních kamer, na němž je zachycena žena. Která z garáže výždí černým džípem Čeroký. Rozhodl se video zveřejnit ve spravodajských médiích a Jose ho náhodou viděl. Znepokojen zavolal Brendě, která mu spěšně vysvětlila, že krystal řídila džíp celý den. Brenda dodala, že se domnívá, že krystal má problémy s drogami. Možná byla krystal v garáži a snažila se koupit drogy, řekla Brenda, a možná se něco pokazilo. Když Jose řekl, že se bojí jezdit s džípem po Dallasu, protože se bojí, že by ho mohli zastavit, Brenda mu navrhla, aby ho natřel jinou barvou. Také mu poradila, aby o jejich rozhovoru nikomu neříkal. Po rozhovoru s rodinou se však Jose setkal s Barnesem a řekl mu o Brendě a Krystal. Detektiv pak rychle kontaktoval Rickyho, aby si s ním znovu promluvil. I Ricky viděl video a alespoň na okamžik ho napadlo, Zda žena za volantem džípu není sama Brenda. Řekl Barnesovi, že začíná mít strach. Brenda mu měla později toho dne přijít do bytu a přivést mu nákup. Barnes zavolal Brendě, která se v knihovně znovu učila na komisionální zkoušku a poslal policisty, aby ji vyzvedli a přivedli do jedné z výslechových místností oddělení vražd. Na sobě měla černou baseballovou čepici, barevné pruhované tričko, Černé kalhoty na jogu a bílé tenisky. Vlasy měla stažené do culíku. Krátce poté, co Barnes vešel dovnitř, si Brenda všimla jeho náramku, který někteří křesťané nosí, aby dali lidem najevo, že Ježíš Kristus je v jejich životě na prvním místě. Brenda řekla, že i ona je věřící. Skřížila nohy, předklonila se a vážně se na Barnese podívala, když jí řekl, že vyšetřuje vraždu Kendry Hatcherové. Zdálo se, že vůbec netuší, o čem mluví. Jak se objevilo moje jméno, zeptala se. Barnes se Brandy vyptával více než dvě hodiny. Řekla mu, že její vztah s Rickym nebyl až tak vážný. Dodala, že ji nijak zvlášť nerozrušilo, když se rozešli. Řekla, že se nikdy nedozvěděla jméno jeho nové přítelkyně a nevěděla, jak vypadá. Barnes ji požádal, aby vylíčila, kde se v den vraždy nacházela. Nikdy se nezmínila, že by šla k Josému. Řekla pouze, že její kamarádka Kristal ráno vysadila v knihovně a večer ji vyzvedla u Chiliho. Brenda otevřela peněženku a vytáhla úhledně složenou účtenku z Chilis, aby Barnesovi dokázala, že v Gables Parku 17 být nemohla. V určitém okamžiku během výslechu jeden z policistů Barnesovi oznámil, že byla přivedena Krystal a Barnes šel vyslechnout do jiné výslechové místnosti. Přiznala, že do garáže bytu věla džípem, ale o tom, proč tam byla, vyprávěla několik historek. Zpočátku tvrdila, že prostě hledala místo k zaparkování, protože chtěla povečeřet v mexické restauraci vzdálené několik bloků. Pak řekla, že v den střelby byla se svým synem a že zaparkovala v garáži, aby ho mohla vzít hrát si do nedalekého parku Kláje de Varen. Nakonec Kristal řekla, že muž jménem Lamar, kterého neznala, ji pod pohrůškou střelné zbraně donutil, aby ho odvezla do garáže a okradla Kendru. Nakonec přiznala, že Brenda jí a Lamarovi za loupež zaplatila. Řekla však, že netušila, že Lamar někoho zastřelí. Po střelbě, pokračovala Krystal, Lamar nasedl zpátky do džípu a nařídil jí, aby odjela. Neprotestovala, řekla, protože měl zbraň. Barnes se vrátil do Brandy na pokoje, rozhodnutý přimět ji k přiznání. Místo, aby ji však konfrontoval, jak by se stalo při typickém policejním výslechu, rozhodl se s Brandou mluvit jemným hlasem, jako když otec mluví se svou dcerou, která udělala chybu měl jsem zlomené srdce a vím, jaké to je, řekl jí. Chápu, jaké to je, když chcete něco, co nemůžete mít. Také vím, jaké to je, když chceš něco tak moc, že si proto ochotná udělat cokoliv. Brenda zavrtěla hlavou, že ne, ale Barnes trval na svém. Všechno se to točí kolem tebe, a to všechno kvůli něčemu, co si nemohla mít, řekl. Nemohla si ho získat zpátky, dokud byla naživu. Barnes nespouštěl z Brandy oči. Myslím, že ti vadilo, že si pro Rickyho nebyla dost dobrá, řekl. Možná se mu nelíbilo, jak vypadáš. Možná už nechtěl zubní asistentku. Chtěl zubařku. Možná se mu nelíbilo, že tví rodiče nebyly zámožní. Možná nechtěl přítelkyni z Pleasant Grove možná byly jeho nároky na tebe příliš vysoké. Ale ať už to bylo z jakéhokoliv důvodu, nebyla si pro něj dost dobrá. A to je těžké spolknout. Velmi těžké. Podívat se do zrcadla a říct si, co měla, co jsem já neměla. Ani jednou se neotočila, aby se podívala na Kendřinu rodinu nebo na svou vlastní rodinu. Nepodívala se ani na mnoho světků. Pak ale vystoupil Ricky. Barnesův hlas se ještě více ztišil. Nemyslím si, že jsi špatný člověk, řekl Brendě. Ale víš co? Někdo po tobě šlape. Máš pocit, že ti někdo ublížil. Došly ti možnosti. Odmlčel se. Každý má bod, kdy se zlomí, řekl. A to se podle mě stalo. Na okamžik to vypadalo, že se Brenda zlomí. Ale neřekla nic. Barnes si uvědomil, že ji bude muset pustit. Nechal ji zapsat do vězení okresu Dallas na základě nezaplaceného zatykače za nezaplacenou dopravní pokutu, ale rychle zaplatila pokutu a byla propuštěna. Mezitím Barnes zatkl krystal kvůli obvinění z vraždy. O několik dní později se policie z telefonních záznamů dozvěděla, že si Krystal ve dnech předcházejících kendřině vraždě psala s jistým Kristoferem Lavem. Prohledali jeho auto, za přihrádkou našli Smith Hentveson, což je značka zbraně, a nechali ho zatknout. Pak se vydali hledat Brendu, aby ji zatkli. Ta už ale nastoupila do autobusu do Mexika. Šest měsíců žila v klidu u příbuzných ve městě Toreon, 200 kilometrů západně od Monterey v severní části středního Mexika, a nedělala nic, čím by na sebe upozornila. Byla to stejná, milá a přívětivá Brenda jako kdysi v Dallasu. Když ji FBI ve spolupráci s mexickými úřady našla, pokojně se vzdala. Brenda byla americkou občankou, ale protože se narodila v Mexiku, byla stále také mexickou občankou a podle mexických zákonů nemohla být vydána do jiné země, která by za její zločin požadovala trest smrti. Poté co úřad dalaského okresního prokurátora přislíbil, že nebude žádat porotu, aby Brendu odsoudila k trestu smrti, byla vrácena do Spojených států. Kevin Brooks, hlavní žalobce dalaského okresního státního zastupitelství, věděl, že nemá ten nejsilnější případ, aby mohl Brendu poslat do vězení. Konec konců měla na noc vraždy alibi. Brooks se s Crystal sešel a nabídl jí 35-letý trest výměnou za její svědectví o tom, jakou roli ona, Brenda a Christopher sehráli v Kendřině vraždě. Krystal si promluvila se svým právníkem, který jí řekl, že může být podmínečně propuštěna za 15 let a souhlasila s dohodou. Když jsem se Crystal zeptal, proč se rozhodla přiznat, řekla mi, že ji do okresní věznice přišla navštívit její matka, která bojovala s nemocí ledvin. Řekla, že je země zklamaná. Vychovala mě lépe, řekla Krystal. Poté, co její matka v listopadu 2017 zemřela, se Krystal rozhodla, že se napraví. Byla jsem hloupá, vyprávěla o onom srpnovém měsíci, kdy byla Brandinou kamarádkou. Byla jsem mladá a prostomyslná. Nechala jsem se strhnout vzrušením věnovala další ze svých nechápavých pohledů, jako by si nebyla jistá, co ještě říct. Brooks se o Christophera pokusil jako první v říjnu 2018. Porodcům trvalo dvě hodiny, než ho shledali vinným, a na základě výpovědi Krystal ho odsoudili k trestu smrti smrtící injekcí. Soud s Brendou začal letos v červnu. V soudní síni nosila dlouhé šaty nebo kalhoty a brýle s černými obroučkami nadměrné velikosti. Ani jednou se neotočila, aby se podívala na Kendřinu rodinu, na svou vlastní rodinu nebo na ostatní diváky, kteří se tísnili na galerii. Nepodívala se ani na mnoho svědků, kteří vypovídali. Pak ale vystoupil Ricky. Možná si Brenda uvědomila, že to byla její poslední šance ho vidět a jeho poslední šance vidět ji když mluvil, nespouštěla s něj oči. On se však odmítal otočit jejím směrem, s výjimkou několika vteřin, kdy ho Brooks požádal, aby ji identifikoval. Nastala pauza. Ricky se neochotně podíval na Brendu. Upřeli na sebe oči. Pak Ricky odvrátil pohled. Porodcům trvalo pouhých 20 minut, než vynesli verdikt o vině za vraždu s následkem smrti, a soudce odsoudil Brandu k doživotnímu vězení bez možnosti podmínečného propuštění. Pro všechny, kteří proces sledovali, zůstávala jedna velká nezodpovězená otázka. Co přesně se v Brandě obrátilo? Trpěla něčím, čemu se říká obsedantní porucha lásky, což je skutečný termín, který někteří psychologové používají k popisu člověka, který je fixován na posedlost jinou osobou spustil v ní rozchod s Rickym nějaký druh jekilovsko hideovské proměny. Opravdu věřila, že její plán může výjít, že se k ní Ricky vrátí, jakmile Kendra odejde. Odpověď Brenda nepřinesla. Nemluvila. Když i zřízenci vyvedli bočními dveřmi ze soudní síně, na chvíli se zastavila a poprvé se otočila směrem k galerii. Možná hledala známou tvář člena rodiny. Nebo možná hledala Rickyho a doufala v poslední pohled. Ale ten už byl pryč, na cestě zpět do svého nového života v Kalifornii. Brenda prošla dveřmi a pak i ona zmizela. Tak tohle bude už pro dnešní případ vše. Podle mě je to nepochopitelné a nepředstavitelné, že tak moc chtěla bývalého zpátky, že se uchýlila k vraždě. Zkuste si teď sami představit, že tak moc chcete svého bývalého zpátky. Že zabijete jeho nynějšího partnera a budete pro bývalého riskovat to, že vás zavřou za vraždu. Protože lidi, pokud je něco bývalého, mělo by to tak zůstat, tak v 99 případech. Podle mě si tohle téměř nikdo nedokážeme představit. Brenda Delgadová musela být opravdu šíleně zamilovaná a zoufalá. To je můj názor. No a já vám moc děkuju za pozornost a schlédnutí. Snad se vám dnešní příběh líbil. Pokud vy sami máte nápad na další případ, napište mi na e-mail, který najdete v popisku videa nebo klidně do komentářů. Budu moc rád. Budu se na vás těšit u dalších příběhů. Loučí se s vámi váš robot Karel.